Takže, máme tady další, samozřejmě Fizzyho videjka, takže se jdeme na to podívat. A tentokrát Fizzy zase dělal šaškárny s klaunama, takže to bude samozřejmě zábavný video. Napadli nás děsiví klauni, jenom bych chtěl říct. Tajné video. Pozor, tajný video, jdeme na to. Fizzy, je to tvoje, je to tvoje. Rychle, skáčeme z okna. Dobrý. Pojďme, jdeme, Matluš, do auta, jedeme. VTF, proč to auto nemělo přední okno? Čau, je to tady. Kámo, to bylo nejvíc ukřičený úvod, co jsem kdy viděl od Fizzyho, lol. Vyrážíme zase opět lovit klauny. Mezitím, co jsme nenatáčeli, se toho stalo fakt hodně, ale... Kámo, Fizzy mluví normálně. What? Pozitivní je, že právě teď máme plno nových informací, díky kterým můžeme klauny konečně zastavit. Tak jo, jdeme na to! Myslíte si, ty vole, že v tom převeku toho klauna je Ondry Vlčky máma? Pište mi to do komentářů, to je jako důležitá docela informace. Kámo, úvod jako kriminálky, velice dobrý, velice dobrý. Let's go, lovci klaunů, ty vole! Tak jo, poslední 2 roky pracujeme na rozkrytí celé téhle záhady. Kdo jsou klauni a odkud pocházejí? Zjistili jsme, že každý klaun vypije denní dávku klaunia, což je nápoj, který proměňuje lidi v šílence. A jak jste mohli... Lol, to je jak v tom, ty vole, v kameňáku, tam když si vypil modrou vodu? No, tak vás neví, co se stalo. V minulosti to bylo poznat i na Víťovi, kterýho klauni nejspíš donutili vypít celý nápoj Klaunium. A proto byl tak zvláštní. Každopádně tentokrát se vydáme do děsivé opuštěné továrny, odkud Klaunium vyváží do celé České republiky. A myslím si, že to bude fakt děsivý. Tak rozhodně sledujte, my jdeme do auta. Kam mě teď tak napadlo, ty vole, kolik jako dětí, že jakoby... musí mít pak z tady toho jakoby strach. Jako když si vezmu, že já mám několik kamarádů, kteří jako mají strach z klaunů z dětství, ale nikdy vlastně jako nebyl takovýhle content na YouTube, že by vlastně někdo lovil klauny nebo klauni jako chtěli zabít a tak dále. Tak co teď? Co teď? Já si myslím jako, že třeba polovina těch dětí prostě bude mít jako úplně doživotní následky z toho, že nebudou mít rádi klauny. No, tím pádem se zavřou cirkusy a tím pádem se nebudou týrat zvířata. Samozřejmě Joyka, jo? A vyrážíme. Tak jo, kluci, zbývá mi poslední zatáčka a budeme na místě. Výborně, tak co jste připraveni? Jo, jsme připraveni. Snad jsme vzali úplně všechno, aby jsme byli dostatečně připraveni. Jo, dokonce jsme sebou vzali i tohleto balení fizzy drinku, ale to radši necháme v autě, protože s plnýma rukama by se nám blbě lovilo. Jo, tak jdeme. Tak jo lidi, Hlavně by po nich mohli házet. tentokrát jsme zastavili auto 200 metrů od místa, protože minule, když jsme zastavili přímo na tom místě, kde jsou klauni, tak nám ho celý zničili, takže doufám, že tentokrát si našeho auta vůbec nevšimnou. A my vycházíme. To okno. Kluci, dávejte pozor, tahle cesta je fakt nebezpečná, hlavně aby jsme někde nezakopli. Jo, souhlasím, ale vypadá to, že už jsme blízko budovy. Jo. Kluci, tamhle je světlo. Co? To vypadá na nějakou klauní sešlost. Cože? A oni tam tančí, to je spíš nějaká party nebo... Kámo, představ si, že ty jdeš takhle v lese kolem a vůbec nevíš, že se tam tady to točí a hodíš tam tady to v tom, ve okně. No tak kámo, jakoby, neznám asi horší jako příběh, co by se mi mohl stát, než tohle. Já bych, kámo, asi umřel. Něco. Jo, vypadá to tak, To co? je fakt divný, ale měli bychom jít dál, aby jsme našli nejbližší vchod. Pojďme, právě dobře. Kluci, vidíte to? Tamhle svítí světlo vzadu. Jo, to bude asi nejspíš nějaký hlavní vchod, měli bychom se tam vydat, ale musíme dávat pozor, ať si nás nevšimnou nějaký klauni, aby jsme když tak zezadu mohli opatrně chytit. Jo. Jo, chytit ze zádu, jasně. Jasně, Víťo, já to chápu, jak to myslíš, Tak jo, tak pojďme se tam podívat.
Tohle je fakt hnus, vidíte, jak to svítí tady ten klaun. Ale koukej, šipka. Jo, tak to znamená, že tohle by mohla být cesta. Jo, dobře, Kluci, nikdo tam není, tak jdeme. jo, dobře, stejně půjdem opatrně, tak. Aha. Dobrý, fakt tu nikdo není, pojďte. Co, tady je to obrovský. Mějte na tu pavučinu a všude popcorn. Jo. Ty lísky? Co? To jsou nějaký tikety do cirkusu asi. Cože? No, asi jo. Slyšeli jste to? To byl nějaký klaunský. Kámo, nejvíc jakoby, co mi přijde jakoby scary, tak jakoby to světlo, co mají na té kameře. Děkuji. Představ si, ty se ještě komu vloupat a vezmeš si ten největší neon, co mají v okolí, široko daleko, ty vole, a bereš do půlku elektřiny z celého, kámo, celého Temelínu. Smí! Ale nesmíme se vzdávat. Hlavní mise je dneska najít klaunium, takže jdeme dál. Lidi, momentálně tady chodíme už 10 minut a upřímně je to fakt obrovský labyrint. Vůbec nevíme, kudy kam máme jít, ale napadlo nás jít za tím smíchem těch klaunů, protože si myslíme, že v té místnosti, ve které tančili, by mohlo být aspoň jedno klaunium. No, uvidíme, tak jo, jdeme. Dobrý myšlení. Co najdeme? Kluci, vypadá to, že tady odsud ten smích jde fakt nejvíc. Už je fakt hlasitý. Myslím si, že se skoro blížíme. No, vypadá to tak. Tohle vypadá jako zvláštní chodba. Jo, je to tady totálně dív. Teď přijde určitě nějaký klaun, kámo. Teď to je vidět, kámo. Úplně ho cítím. A všude to je úplně jiný. Kurva. Viděli jste to? Tamhle ta místnost blikala. Jo, vidíš, jo. Oh no. Klaun. To je klaun. Jo, jdeme. Pozor, hlavně kluci, tak. Co, kde je? Asi je někde za rohem. Tak. Co, počkat, tady ta místnost nepokračuje, tady to je slepý. Jo, on zmizel, tak pojďme do té místnosti, odkud vyšel, pojďme. To je opravdu zvláštní. To je opravdu zvláštní. Tak tady to je fakt divný. Co je to za zlatou místnost? To vypadá fakt divně. Jo. Kluci, to vypadá na tu místnost, kterou jsme viděli zvenka. Ale kde jsou ty klauni? A jo, to je ona, tady tančili, ale všichni Kurva. A teď přichází, kámo, každá hororová věc. Viděl jsi, že už tam byli a teď tam nejsou? A seš prdeli. zmizeli. To asi jo, ale mohli bychom se jít podívat na ty stoly, jestli se tam nenachází nějaká lahvička klaunia, to je to nejdůležitější. Jo, super nápad, jdeme to. Já myslíte, že lahvička klaunia je nakonec jako lahvička třeba slivovičky a prostě, že ty lidi jako si ji prostě švihnou? Tak tyhle, to bych taky byl klaun. Kluci, tady není nic jiného. To by byl velitel klaunů, ty vole. Popcornu a našel jsem tenhle ten tiket, na kterém je nějaký číslo. Nevím, jestli si nám to bude hodit. To si myslím, že nic neznamená. Ale víš, našel jsi tam ty něco? No, v téhletý polici se nachází jenom zase popcorn a samý odpadky, žádný klaunium tu bohužel není. Kluci, podívejte se na Zatímco jsme se dozvěděli, že klauni jsou fakt velký bordeláři. co tam je napsáno? Fyzikru plán proměny, Vítěz už byl chycen a klaunium. A další na řadě je asi Humi. Ale Humi tady není! Humi tam není, kde je Humi? Nějaký klaun a dívá se na nás. Co? Kde? Oj, tak to je nechutný, co dělá? Co to dělá? Proč mává? On tam zalezl. Nemává. Tak to fakt nevím, tohle to je fakt děsivý. Kámo, jakože sorry, ale já si myslím, že třeba jako, když si se na to kouká jako 7letý děti, tak ty se úplně vprdeli z tady toho. Podívat! Co? Zmizela jsou tam jenom balonky. Kluci, já si myslím, že tohle to je jenom past, aby nás odlákali od Zatím nejlepší efekt, co jsem viděl ve fyzio videu. klaunia. Tam jsme Strhnutí, ty rozhodně vole, chodit ty neměli. nějaký šály. No to je pravda, ale kam teď? No, tady je ještě jedna místnost, tak se pojďme podívat tam. Co? Kluci, vidíte to? Co? Tam je žebřík dolů. Jo, to vypadá jako nějaká studna uprostřed místnosti. Jo. To už je opravdu Vidíte to taky? 3 boilery vedle sebe! Tak to LOL! No, myslíte, že bychom se měli vydat dolů? Neuvěřitelný. Víťo, zkus Klauni tam jsou vlézt. kurva za Tak vodou. jo, já tam jdu, hlavně opatrně, když tak vám řeknu. Tak. Dobrý, kluci, jdeme za... Je tam fakt díra dolů, nebo není? Napište do komentářů za mě, ne. ním. Jo, asi jo. Pojďme tam. Lidi, upřímně vůbec nechápu, kam jsme se to Dobře momentálně oni. dostali, ale... Dobře oni, koukám, ale. tak jsme v nějakém sklepě. No, doufám, Nej to bouchal? Nej to bouchal tady to? že tady bude klaunium, protože všechny šipky vedly sem.
Kluci, vidíte to? Aha. Tady jsou všude kolem nějaký obrazy a jsou na nich český youtubeři, tohle je fakt zvláštní. Jo, souhlasím. A vypadá jsem to, že já? jsou tady snad úplně všichni. To je dobře, to je A dobře. dokonce se tady nacházíme i my. Ale nejvíc děsivá věc je to, že všichni vypadáme jako klauni. No to jo, vypadáme zvláštně. Tohle si ty, Víťo, já, Anetka, Domča, co? No. Ale vypadá to, že tady chybí Humy a ty, Dome. A já, no, bude to mít určitě nějakou spojitost. Ticho! Slyšeli jste to? Z téhletý A co tady? místnosti se ozývá nějaký klepání. Jo, furt se ozývá. Tak tam pojďme, ale potichoučku, opatrně. Kámo, ten Humy, kde je Humy, kurva? Za nima. Co? Tyhle dveře nejdou otevřít. A tady dokonce ani není. Kámo, nejlepší otvírání dveří, co jsem kdy viděl. To bude klepat někdo Čum, tyhle dveře jdou otevřít. za nima. Co? Tyhle dveře nejdou otevřít. A tady dokonce ani není klika. Hlavně pozor, kluci, dávajte pozor. Musíme se jít podívat sem. Jo, jsou už tu jenom dvoje dveře a tyhle mají nějaký otazníčky. Jo, maj. Zkusím to že za otevřít. nima něco bude. Jo, otevři je. Zavři to. Jsme byli ve studiu, což je? To je fakt zvláštní. aby jsme se nacházeli ve studiu, zkuš si je otevřít znovu. Jo, tak já to zkusím. Co, kluci, tohle je fakt divný, když jsme úplně Ty vole, dneska dobrý střih, ty vole, dobře vy. teďko. Jak je to možný? Já vůbec nevím, ale pojďme se tam podívat. Jdem se tam kouknout. Kam se ta místnost poděla? Víte, tady jsou všude fyziplišáci na laně, Víťo. Jo, a jsou úplně zničený, jak kdyby je někdo Fyziplišáci rozřezal. na Ale tohle laně. vypadá fakt strašidelně. No, to teda jo, ale tahle místnost je stejně úplně slepá, takže bychom se měli jít podívat do těch dveří naproti. Tyhle ty dveře jsou divný. Kluci, podívejte, na tady to obraze jsem konečně i já. Co se je lék, vole, kurva, zase strašidelný videa fyzii na mě. Aj, prdeli. Do dalších dveří. Tak tohle bylo fakt děsivý. Kluci, tak tohle to je fakt hnus. Tady je nějaká voda. A? Myslíš, že to je Klaudium? No, já fakt nevím, pojďme se tam kouknout. Nebo to je záchod klaunů? Tak tohle je fakt strašný. Tahle místnost je úplně celá zatopená nějakou černou tekutinou. Jo, je to fakt hnus a myslím si, že ta černá tekutina bude Kam jestli se ještě se jednou leknu a vyzývám fyzio, ty vole, na souboj v kleči. klaunium, protože je tady úplně všude a klauni ho mají asi tolik, že ho tady po sobě třeba lejou, to je fakt zvláštní. A vedle mě se dokonce nachází tahle lednička, okolo který jsou samý šipky, který na ní ukazují, takže si myslím, že Mrtvola tam taky Humio. něco bude. Jo, Víťo, je úplně plná Klaudium. Tak to Nuda. bychom rozhodně měli aspoň jednu tu flaštičku vzít. Jo, to bychom měli, ale kluci, říkám si, co je to tady za přístroj. Dučo, to bude nějaká nádoba. Kávovár? Určitě v ní taky bude nějaký klaunium. Ale Dome, nejdůležitější, aby si vzal tuhle lahvičku. Kluci, co to tady bliká? Je to tu. Jo, co to je? Kámo, podej se prostě spawnula creeper jebetí. Dome, máš tu lahvičku? Mám. Jo, super. Jdeme, nezakopnem. Rychle, kam? Sem. Co? Někdo mi volá, kluci. Pojďte se podívat. Ty pičo. Mně se zdálo, že tam někdo křičel, vole, co to bylo? Co? Někdo mi volá, kluci. Pojďte se podívat. Jo, aha, to bylo ve videu, ty kokot. Kámo, nejlepší je, že ty utíkáš před smrtonosnýma klaunama a pak najednou někdo volá a ty úplně, OK, dobře, tak já tady počkám a zvednu si. Anečka, oni nedělali mají klaunium. To si dělat. Let's go, konečně žena je v Výborně. Konečně žena prohrála souboj taky nějaký, výborně, Fizi, good job, leknul jsem se jednou, výborná práce. No nic.